takže opět na místě činu. Vyhnem radši nárazník. Jdem do boje. Vypadá na halíka. Jak to můžeš vědět? No je to on. Počkej, já ho vyplaším. No, tak to tam jsou dva naše buldozéry. Takže si to dáme. Já jenom doufám, že to projedeme normálně, ty vole, teďka, že... Víš, ty vole, já ten první den tady, to byl masakr. To, ty vole, to se mě chtělo fakt tam brečet, ty vole. Na skládku. Tyhle to jsou sračky tady. Ne, prostě tady ty vole koleje vorvat plasty, opravdu. Ty vole, bože můj. No, pěkně jsem si škrt. No, takže výjezd docela dobrý. Uvidíme, co na place, no. Taková divočina trošku. Dále.
No a koleje krávy.